Oni se stávají sami. Já mám CS-ko zvlášť a Real zvlášť, víš jako. To zvá to kurňa. Pozor, to vidíte. Koho co? Drám. Štrhávka. Co máte z hlenu do verku? Do prdele. Ještě raz. No, co říkal? Je, že byla, co si rozprávala, vyhuje na veverka. To mě počul, že čo? A ty ňa? Tak já tě zněl. Já jsem to před těma minutama. Mě to ještě to vykrával před chvíli, když se nechci. Jaj. Ty jsi z Moravy? Hej. Ještě tam. Máš tam už se pozvánka? Máš se pohru. Dostal. To je, co ty dáš? Kterou? Tři. Perfect. Graj. Tři. Osem. 9. Je na schodech nebo tak? 90, 60, 90, makám. Také máš měry? Já mám lepší. Já mám 100, 60, 100. To jsou také romantické, také rozplákové. O té můžu si to fakt snívat. Ale se v pohodě, ne? Já se ti nevyšmělám. Já mám lepší, já mám 105, 120, 90. A 105 mi je obvod hlavy. Tak chup nějaké mám mít. A tu kde si mám jako pozvět? Na té fotce. Já je? A měli to je jedno. Záleží, jaké máš. No to si tuším druhý člověk, co mi to pořel. Ne, musím. Kam jsi pořel? Na schodovku. No. Ty koko, ale skýtám. Proč tak? Do mňa a ja som do teba. Na na na.
A dále zpíváš ty, ne? Na závě. Bože, a já teda? Jdeš, jdeš. Nepapala jsem ještě. Papaj. Nemám co, ještě sami nechci lepšit. Asi ho. Max, jdeš si předtím na nás chodí, takže pozor. Co tam děláš v nich? On je se mnou, on je se mnou. On mi to slouží. Ha ha. Pěkně ty, ale. Dobrý odec mi tam dal. Jazdíš na doske, či ole, na skejte? Hej. Jazdíš tam smog debelný, ty vole. Aj na doske. To je super. Ale půjdu na večko. Aj na lyžách ještě. To ma nebaví, ale doska je super. A ještě k tomu, keď si jebeš. Krápen do sněhu presně. Počkaj, stoj. Rebeka. Na spavně je tam je na spavně, na té spavně. Hajzel Maximus. Do piči, ale to hlavně je bylo. Tak byla mi, ne? Tak to mě rád to mluvá. Oni jsou v katou. A najlepší je to, když dostaneš tým. To je najlepší, co může být. No. Co, ale to pokel. Koho co? To jsem specialista. Hej, krásně se odpověď. Já jsem tady zlatou. Takže ti zobral na mikrofon, že? Zlatou.